Ahoj, pokaždý den jsem Peky a vítám vás u World of Tanks. Konečně jste se taky dostali k nějaký jiný hře než GTA 5, takže doufám, že jste rádi, ty, co jsou příznivci World of Tanks. Tak dlouho jsem to nehrál, od té doby, od posledního dílu, co jsem natočil, tak jsem nehrál vůbec World of Tanks, takže si zahrajeme, úplně se na to těším. A první si dáme za kávečko. Takže já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Od minula se změnilo jedin to, že to hrajou jenom na maximální detaily, to asi tak všechno. A samozřejmě jsem poslední, kdo tu je. Já jenom slumím hru, mě to tak napadlo, že vám to asi moc hřve. Počkejte hlasitost. Tak je to na 50, no ale tak. To už asi zase moc málo, tak dobře, dobře, abyste něco vůbec slyšeli. Tak je to ideální, tak. Možná, že to zase překřičím. A tak ono, to je jedno. Tak, takže máme tady World of Tanks. Na ultra detaily, wow. kam my se vrhneme? Asi na tu dvojku tam. Dun dun, to je brutální hudba. Kurucina. Tak, samozřejmě opět, tudíž opakovaně, jsem si tady nějak nedal stopky, takže vůbec nevím. Tak doufám, že to nějak odvodím z toho, jak dlouho bude trvat ta bitva a takovýhle. Takže konečně úplně totálně plynulý vodko, to je úplně super. To je parádička. To jsem si přál už hodně dlouho. Tak, koupí novým procesorem se to změnilo. Samozřejmě World of Tanks využívá jenom jedno jádro z procesoru. Takže dalších Make 7 jader se tam jakože poflakuje. Takže si veme na starost další věci těch ostatních 7 jader. A teď už do toho počítače a vrhneme se do hry. Doufám, že tady rovnou neskapu. To by mě velice naštvalo. Tam máme první oběť. První obětní oberánka, ale tamhle nám taky někdo vyjíždí. To bude, ty jsi šťastný kamarád. Už se na nás točí. Pizzo. Ten nám dal ale. Máme poškozený pás. 180, pěkně. Dink. Tak to je paráda. No, to už dink nebyl teda. To on tam hodně dobře zal, hodně dobře. 130, paráda, a my máme pásy dole, aha. No, nemůžu sehnout vůbec a my ztrácíme rychlost. Really? Really? Kudy vyjede, vyjde, opravte mi pásy, please, a jedem, dobrý, pás funguje. Joha, on tady po mně střílí nějaký šašoun ještě. Takže my si musíme tady trošku uvědomit, jakože kdo okolo nás je vůbec. My mu takhle krásně nastavíme bok. Krásný 149 byl, pěkný. Můžete si všimnout, že nemám žádný mody, protože jsem to nainstaloval a vůbec jsem se o to nestaral. Říkám, jak říkám, hrál jsem to od té doby, co jsem natočil ten nějaký díl. Je tuhoň. No já už taky nemám ale moc žůtku, jako. Ale. Kávečko. Kávečko z boku, bych. Je. Neprázdný z boku. What the fuck? Takže první hra nic moc. Dobrá, dobrá. Jak dlouho to zhruba mohlo být? Nevím. Dobře, tak dáme 4 hry. Takže tohle byla první. Teda pokud mě v každý takhle rychle zabiju, tak jí dáme samozřejmě víc, jako dáme sem nějaký normální bitvy. Tak, dáme si za AT8. Na ní máme jenom 1000 exku. Kolik potřebujeme? 15 000, aha. Tak to asi nebudu mít. Ale mám, kolik mám dohromady? 2000, 2500, no, to už je dobrý, to už je dobrý. Tak. No, aspoň tady jsem jakože trošku vejš v té tabulce, nebyl jsem tam ten nejnižší týr. Takže to je úplně luxus, libidus. A jakože zjistil, že Vodko je docela pěkná hra, jako není to, grafika není až zase tak škaredá, ale není to i zase tak nejlepší. Těším se dost na World Thunder, až tam přidají ten. World Thunder! Až tam přidají ty tanky. Bude to asi libový. Ani jsem teď World Thunder nehrál, takže se omlouvám.
No prostě teď hraju jenom GTAčko, nic jiného, GTAčko, GTAčko, Battle Switch 4, GTAčko. To je tak všechno, co hraju, protože vy jste se ho strašně oblíbili na mém kanále, nevím, jak je to možný. A tak není divu, je to luxusní hra prostě. Není to jenom luxusní hra, je to nejluxusnější hra, tak to musíme říkat, nejluxusnější hra. Zatím je to nejluxusnější hra na Xbox, tak moje teda. A my se vydáme nějak takhle, jak jde tenhle ten zelený. Tak díky, no ty vole, a to je dvojka, paráda, paráda, super, děkuju moc. A protože ATčko má strašně dobrý pancíř, takže je to takovej vůdčí tank, až na to, že nemá rychlost, ale prostě je někde, dám příklad, je někde přestřelka a prostě vy tam vjedete, normálně neolížíte si, že po vás někdo střílí, vjedete tam a ty tanky automaticky pojedou zalámat, takže úplně obrací hru tenhle tank. To je naprosto perfektní. Ale teda jako samozřejmě musí v té hlavě něco mít ty vaši spoluhráči. Tak. Samozřejmě, když vás nepřítel trekne, tak to asi jak nedá. Na takovouhle dálku asi netrefíme. Čekejte. Ale 80, krásný, krásný. Tak. Krásně to přebíjí tohle ten tank. To je brutální dílo to má. Takhle ze začátku. Ale. Kdo tam po mně střílel? Jediná nevýhoda tohle tanku je tohle sto, tahle ta bambuka. To je naprosto příšerná věc, tohle sto. Tak. Tady ve... Jíj, domonku, to je tohle sto. Dobrý, takže my už dingáme. Ding. To je pro tenhle tank úplně normální. Oh, no tak. Ale Artiny nám dávají teda velký záhul. To je pravda. Tak, my se zastavíme a budeme ho taky trefovat. On si myslí jako, že nemáme přesně dílo, ale je, on je úplně pitomec, tyjo. Tak dobrý, tak. Ještě bych se chtěl zeptat. Ne, radši se na to ptát nebudu. Protože to by bylo všichni, že to chcete a... Mně by to akorát přineslo nervy než... To. Chtěl jsem se zeptat, jestli byste chtěli webku ve videích, ale všichni by řekli jo, já bych to pak musel renderovat, takže by vyšlo tak jedno video za dva týdny. A mi nevadí, že se nemůžeme ani hnout, tady se přestřelujeme s tímhle kryplosa. Já, on má strašně silný ten, a tamhle má někdo Vix pod pík. Tak. Ty jo, ale já tohle z toho neprorazím. Přijete po něm, pane bože. No to je zemáce. Nebo kdo ještě po mě střílí? Asi nikdo to. Takže to máme dvě bitvy, říkal jsem čtyři. Takže ještě dvě můžeme. No servis, mise nám tady blikať. Co můžeme splnit? Mise, hrdina týdne. To asi neuděláme jen tak. Takže teď si dáme bitu za kávečko. Jupí. Na to jsem se těšil na kávečko. Tak, to je třetí bitva a pak následuje čtvrtá bitva a pak následuje konec. O, no tak to je nádhera, že jsme první takhle v tabulce. Hraje s náma nějaký tým. Klan, proti klanu to je. Tak jsem zvědavý, kdo vyhraje. Tuhle mapa je velice dobrá. Velice taktická. A to je jak všechno, co bych tomu řekl. Jinak dneska se přitěpuje na stream, možná už tuhle dobu streamu, protože nevím, jak dlouho mi bude trvat tenhle ten upload. A taky přemýšlím, jestli dělat videa vůbec v 1080p, jestli nemám dělat jenom v 720. Protože jsem si nějak koukal na tu velikost a je to docela velký v HDčku, takže bych to dělal jenom ve full HDčku, takhle, že bych to dělal jenom v HDčku. Protože... Za prvé byly rychlejší ty videa na YouTube. Za druhý byste nepsali debilní komentáře typu proč je to 240p a takovýhle blbosti. A za další by možná bylo víc videí za den. Takže by to přineslo strašný plus a kvalita by nešla dolů, jenom by to prostě bylo v menším rozlišení. Já nevím, kolik lidí, protože tahle statistika se neukazuje, což tahle statistika by mi strašně pomohla.
aby se ukazovalo, kdo na to kouká normálně v okně a kdo na to kouká normálně na tom okénku YouTube. Je pravda, když já se koukám na nějakého YouTubera, tak většinou se koukám v té největší kvalitě přes celou obrazovku. Ale to jsem jenom já, to je jenom můj případ, ale vy to můžete mít jinak. Dokor, když se na to někdo kouká na mobilu, tak je to úplně, většinou mobil nemá Full HD display, i když teď mají Full HD display, tak to ani je úplně zbytečný, se na to kouká ve Full HD. To ten tam jede, to netrefíme už, doky, tak trefíme tamhle ty. Tak. Je, už ti tam letí, kámo. 230, to měl za armor. Další. Už máme dva, to jo, tak to je dobrý. Tady nějak rasím na tomhle tomto. A tak jsem tady nejvyšší týr, no, tak to je pochopitelné. A to je kávečko toto. To je kávečko. A to je kávečko. Neprarazili jsme pancíř. Tam musíme. Těžký zásah, a jde si dál, chlapec. Pěkně. Obstřelujem, úplně zbytečný. A tamhle, to nám někdo vstál. Tak mu ji tam pošlem, ať to tam nelituje. Chlapec jeden. Tak, taky teď v Praze začal veletrh 4Games, představení her, bude tam PlayStation 4. Takže v sobotu se tam vydám s kámošema, takže vám přinesu nějaký, nevím, vlog jsem nechtěl říct, ale nebudu dělat žádný vlog. A protože to na tenhle kanál nepatří, já nevím, jestli byste to chtěli, já si myslím, že ne. A protože kdo by se koukal na můj ksicht za prvé a co byste chtěli vědět z 4Games. Na 4Games bude Replay, na to se strašně moc těším a doufám, že tam uvidím a doufám, že třeba se vyfotím třeba s Bětkou nebo jinak tady. Jako celkem bych se jako vyfotil, jako neříkám, že ne. Takže to bych chtěl na 4Games a za druhý je, že tam bude PlayStation 4. Škoda, že tam není Xbox 1, nebo Xbox One, nebo nový Xbox, nebo já nevím, jak tomu říkáte, každý tomu říká jinak. Prostě Xbox nový, nová generace konzolí. Takže tam nebude od každého, že bych si zkusil a podle toho věděl, co si koupím. Ale tak vyzkouším si PlayStation 4, jak je to rychlý a jak co a jak a takovýhle. I když jako nevím, jestli se tam na tom bude moc dát hrát, ale co jsem četl nějaký články, tak že by se na to mělo dát hrát úplně na 100%. Takže uvidíme, jak to tam bude. Jinak 4Games je do neděle nebo do kdy, to přesně teď nevím. Ale vstupný je asi 150 korun, takže to není nic hroznýho. Určitě se tam vydáme, my s kámošima tam budeme úplně celý den v sobotu. A možná, já nevím, jestli tam třeba někdo bude. Třeba jo, já nevím. Tak nevím, jestli třeba si mám vzít, já nevím, nějakou poznávací značku, třeba kdyby tam náhodou, jakože to, někdo byl, tak to. Asi budu chodit s takovýma dvouma klukama. Jakože budeme chodit spolu, jakože koukat na hry, ne, jakože si nebudu chodit, ježišmane. To by zněl úplně dementně, no ale tak nevadí. A budu mít na sobě obyčejný džiny a červený triko a červenou mikinu, protože já mám nejoblíbenější barvu červenou, takže v jiný barvy prostě nechodím. Takže červená mikina, budu chodit v berlích, takže to je hodně velký znamení, budu chodit v berlích. Budu mít na noze asi kroksu nebo něco takového, takže mě určitě potkáte, nebo když tam budete, tak mě určitě 100% musíte potkat. Protože já tam budu celý den, tak víte. Takže se vůbec nestyďte, třeba já nevím, čau paky, jak se máš, dobrý videa, nebo si zase úplně točíš to úplně špatně, ty vole, co tam děláš na to YouTube a takovýhle. Já si myslím, že se 17 lidí tam určitě někdo přijde. My jsme vyhráli, no tak to je paráda, hele, 10 000, luxus. Teď to byla třetí bitva a ještě jednu. Já tady dáme prostě ještě do třetice všeho dobrýho, jak se říká. Takže dáme si ještě, no víte, paráda, úplně super, kávečko, zase nejvyšší týr.
Naprosto paráda, naprosto luxusní. Tak, já doufám, že tohle video, jo, tak tady je moje oblíbený místečko, tak to je jasný. Doufám, že tohle video stihnu uploadnout do té doby, než začnu streamovat. Ale já na streamu budu říkat normálně to, normálně, že bude 4 games a takový blbosti, kdo tam bude, jestli se tam třeba potkáme, anebo něco takovýho. A to je asi tak všechno, co bych k tomu chtěl říct. Aspoň nějaký téma bych tady takhle neto. Jinak, tady krásná tráva, fakt se mi to jsem neviděl, že to má takhle hezkou grafiku. Tak, ještě u nějakého youtubera jsem viděl zlepšení grafiky abyste prostě z té grafiky, i když takhle, já třeba teď, že jo, hraju World of Tanks, mám 60 FPS, grafika je vytížená teď zhruba na 10 až 20%, což je úplně minimum a procesor je vytížený prostě úplně na 50%. Například, dám příklad, jako tu grafiku vím přesně, to je asi 10%, procesor teď nevím, ale podle mě to bude mít. Možná to jedno jádro bude třeba, já nevím, na 90 a ty ostatní na 10. Tak prostě, že uděláte to, aby se virtuálně, vy máte rozlišení, většinou rozlišení monitoru je 920 na 1080. A vy v podstatě na té grafice nastavíte, aby viděla váš monitor ve větším rozlišení. Takže já nevím, teď dám příklad 2560 na, já nevím, 1600. 90, nebo já ne, teď už nevím ty větší rozlišení, to už se vymýšlím. A v tom případě, že jo, to bude detailnější ta hra. Prostě já nevím, takhle mám tady jenom 1900 pixelů, nebo kolik to je, 1920 pixelů, že jo, jakože, nevím, takhle mám 1900 pixelů, takhle mám jenom 1080 pixelů. Takže prostě ty objekty jsou daleko detailnější a je prostě hezčí ta grafika. Tímto a tím pádem by mohla grafika jet třeba, já nevím, na 60% a to, teda ten dvor mě vůbec neví. Jej, ty kamaráde, tak ty jsi úplně mimo, kamaráde. Ty jsi úplně mimo, Francouzáku, jede. Tenhle taky dlouho nevydrží. Jak se ode mě odrazila, what? Parádička, parádička, jedem na ní, hele, jak couvaj. Frajeři, to pak, co tady máme, jída. Tohle si to tank není zrovna moc dobrý, ale on dlouho přebíjí. Na 4%. Fak, on mě traknul, no to se nejde. A my se nezabijou mezi sebou. Dobrý, pojď. Už mám dva tanky, ty jo. Bude třetí tohle. Paráda, jsem to trošku vyžrál, no ale tak se můžu pomoct. No, asi pana Střílartinka pěkně, nebo... Nevím, co pro... Ano, někdo vepředu tady. Tady v tom křoví... Ne, není v tom křoví. Tak budou asi na... Tamhle by mě neviděl prostě. Tak nevím, kde bude. Asi jsem už jim zmizel. Tamhle asi. Jasný. Tady někdo střílí po svých, tyjo, nějaký... Good job, Team Killer. Tak, co to je? Jej, to není zrovna moc dobrý. A on nehraje, tak to je paráda. Tak to si ho vychutnáme. Dobrý, ten se mu to dinknul, já potřebuji zničit hlavně tohle. A když nehraje, tak prostě nehraje. 3 killy XP pro Pekyho. To je jasný. Free kill prostě tohle. Tak, tohle je zase jaký ocásek to. No. Pojď se 100% má proti 361. Ježíš, tak ta letěla do vesmíru. Vysloveně do vesmíru. 100, no ježíš, tak to je nějaký cucák tohle. Pátý level, to jsem ubral tolik. Já neprorazil, já jsem mu trefil do toho Vixpotu. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nevím, co to udělal tohle, to jako nechápu. Ale tohle je to luxusní bitva, 5 kilů, ale 5 kilů, naprosto krásný. 25 000, 1000 expů.
Luxusní bitva, nakonec luxusní bitva. Takže já děkuju, že jste si tento díl pozreli. Doufám, že jste u toho něco i nepozreli. A nepozřeli. A já děkuju, že jste se na tento díl podívali. A uvidíme se dnes na streamu, pokud tohle video ještě stihnu uploadnout. Takže zatím ahoj a doufám, že bude co nejméně debilních komentářů. Čau.